krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové, zdraví vás zpěva z účetního portálu. To, co je a není daňově uznatelné, to je naprosto klíčová otázka. Když účtujete, měli byste dát jinou analytiku. Když doděláváte daně, potřebujete to vědět, jaká vyjde výše daně. A je to určitě důležité i pro majitele firmy, protože když něco pořizuje, tak ho zcela určitě zajímá, jestli tady tohle toto je a není daňově uznatelné. A právě daňově uznatelným nákladům, které ano a které ne, se bude věnovat středeční online seminář s Ivanou Plažovou. Já věřím, že to bude naprostá pecka. Je to náš pátý den. A já za sebe můžu říct, že to, jestli to je daňově uznatelné, některé ty případy známe naprosto přesně i s paragrafem. Pak máme ty případy, kdy víme, že bychom to v tom zákoně o daň z příjmu někde dohledali. Pak jsou situace, které nevíme. A to, co nás úplně nejvíc ze všeho překvapí, je to, že my si něco myslíme a najednou nám někdo řekne, že je to jinak. Takže pokud chcete být perfektní, lepší a nejlepší, protože právě teďko jsem si jistá dodělávat daňová přiznání, tak si nenechte ujít náš pátý online seminář. Já osobně vám doporučuji, abyste si koupili celou šestku, protože když si koupíte šestku, tak získáte super cenu a měli jsme tam skvělé lektory. Byl tam Jirka Klíma, Olga Hochmanová, dvakrát Ivana Pilařová, Marek Rajnoha a budu tam mít i povídání já. Takže jestli se chcete efektivně vzdělávat, zvu vás. No a jestli chcete klást dotazy a být přímo u toho naživo, tak se přihlaste tady tohle tuto středu. Je to 13. května a bude to probíhat aktivně od 9 do 14 hodin. No a já se na to samozřejmě moc těším a těším se moc na Ivanu i na vás. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.